Francouzská společnost Archos představila novou řadu mobilních telefonů, z nich si jeden dnes představíme. Archos 50 F Helium. Je telefon nižší střední třídy, čemuž také odpovídá jeho design. Archos se rozhodl pro poměrně hranaté plastové tělo, jenž po stranách zdobí kovový rámeček, který je na vrchní a spodní straně přerušen dvěmi tmavými linkami. Přesto, že má telefon zadní odnímatelný kryt, nikterak neskřípe či nevrže. Po rozměrové stránce je na tom Helium, dá se říct, poměrně dobře. 14,5 cm na výšku, 9 mm tloušky a 158 gramů hmotnosti padne dobře do ruky a telefon nemá tendenci vyklouzávat. Na přední straně přístroje nalezneme 5-palcový dotykový HD IPS LCD display s rozlišením 1280x720 pixelů. Pozorovací úhly jsou překvapivě poměrně dobré, barvy displeje syté a věrné. I když bílá, by mohla být o trochu bělejší. V displeji mám pouze dvě menší výhrady. Za prvé, maximální jas je poměrně slabý a na přímém slunci může být displej méně čitelný. A za druhé, displej má minimální ochranu proti otiskům prstů a každý sebemenší dotek je na něm tedy vidět. O použitém typu ochranného skla se výrobce bohužel nezmiňuje. Nad displejem nalezneme 2-megapixelový fotoaparát a lze snad jen říci, že kvalita fotografií odpovídá rozlišení fotoaparátu. Avšak na videohovory či obyčejné selfies to postačí. Pod displejem se poté nachází trojice standardních tlačítek, které mají vibrační zpětnou odezvu, avšak postrádají podsvícení, což zejména v noci jistě nepotěší. Na levém boku nenalezneme nic, kdežto na tom pravém se nacházejí tlačítka pro ovládání hlasitosti a tlačítko pro vypnutí zapnutí telefonu. Na vrchní straně nalezneme 3,5 mm jack konektor pro sluchátka a překvapivě také micro USB pro dobíjení baterie a přenos dat. Spodní strana je tedy prázdná. A konečně, na zadní straně telefonu nalezneme již zmíněný odnímatelný kryt, pod kterým se skrývá výjímatelná baterie a dvakrát slot na microSIM kartu spolu se slotem pro microSD kartu. Na zadní straně také nalezneme malý, ale poměrně hlasitý reproduktor a čtečku otisků prstů. Čtečka je překvapivě velice spolehlivá a rychlá. A samozřejmě nesmíme zapomenout na 8-megapixelový fotoaparát s přisvětlovací LED diodou, jenž se nachází v horním levém rohu přístroje. Kvalita fotografií bohužel odpovídá ceně a kategorii telefonu. Ačkoliv mají snímky pěkné barvy, nejsou bohužel dostatečně ostré a i za dobrého světla se v nich nachází šum. Podobně jsou na tom s kvalitou také videa, která lze natáčet v HD rozlišení. Fotoaparát tedy nepatří k nejlepším, ale jak jsem již řekl, v této kategorii není fotoaparát zrovna to nejdůležitější. Nastavení fotoaparátu je minimální a poněkud zmatečné. Nejenže si můžete vybrat rozlišení fotografií, až 14 různých možností, ale také procentuální kvalitu snímku. Mimo to můžete nastavit dobu expozice, vyvážení bílé či scénický režim. Nyní se podíváme na hardware a výkon. Archos 50 F Helium disponuje výkonným 4-jádrovým procesorem Qualcomm Snapdragon 210 taktovaný na 1,1 GHz, grafickým čipem Adreno 304, 2 GB operační paměti a 32 GB paměti interní s možností rozšíření až na 128 GB. Jedná se o poměrně dobrý výkon, který sice nezvládne ty nejnáročnější hry, ale středně náročné hry zde běží plynule na nižší až střední detaily. Na rovinu lze říci, že telefon není stavěn na nějaké velké hraní, ale při cestě do školy či práce vás dostatečně zabaví a nesklame. Z náročnějších her byl testován Asphalt 8 či World of Tanks a z tzv. Casual her poté Alto, Stack, Big Hunter a Trials Frontier. V rámci výkonu bylo také provedeno pár benchmark testů. V klasickém AnTuTu benchmark testu dosáhl přístroj hranice 22 000 bodů. Ve Velamo benchmarku byl poté testován web prohlížeč a výkon procesoru. A to jak spolupráce všech jader, tak výkon jednoho jádra. Android Web Viewer a Chrome zde dosáhly hranice 1100 bodů. V multicore testu spolupráce jader bylo dosaženo hranice bodů 900 a v metal testu výkonu jednoho jádra hranice bodů 700. Dále byla v AnTuTu videotestu prověřována schopnost přehrávat různé audio a videoformáty. Bylo zde dosaženo 557 bodů a jednotlivé výsledky můžete vidět na obrazovce. Výdrž telefonu poté zajišťuje baterie s kapacitou pouhých 2000 mAh. Při zapnutých datech, poslouchání hudby, sledování videí, hraní a četování vám telefon vydrží něco mezi 12 a 14 hodinami. Pokud budete pouze volat, psát SMS a občas zaskočíte na sociální síť, můžete počítat s přibližnou výdrží okolo 24 hodin. Ve většině případů se však budete muset smířit s tím, že se jedná o přístroj, který je třeba denně dobíjet. Nabití baterie zabere přibližně 2,5 až 3 hodiny. I zde byl proveden benchmark test a v několika hodinovém AnTuTu battery testu bylo dosaženo hranice 5000 bodů. Srovnání s jinými přístroji můžete vidět na obrazovce.
A konečně se dostáváme k softwaru. Archos 50 v Helium využívá Android 6.0.1 Marshmallow, a to prakticky bez nadstavby. Menu nastavení spolu se stahovací lištou rychlých voleb je díky tomu jednoduché a přehledné. Díky spolupráci s Googlem se na každé domovské obrazovce nachází vyhledávací widget a na levé straně domovských obrazovek se poté nachází známá funkce Google Karty, kde si můžete nechat zobrazit informace ze světa, sportu či počasí. Samotný systém je překvapivě dobře odladěn, je svižný a nemá tendenci se zasekávat. Co do aplikací, nachází se zde klasický balíček aplikací od Google, pár demoher a sada nástrojů, jako je rádio, kalkulačka, kalendář či záznam zvuku. Archos zde také nainstaloval vlastní videopřehrávač, Archos Video. Bohužel se v něm přehrávaná videa sekají. Doporučuji tedy stáhnout přehrávač vlastní. Telefon také postrádá funkci NFC, ale jistě potěší dobrá podpora LTE. Závěrem bych řekl, že se jedná o telefon nižší střední třídy, který je vhodný pro nenáročné uživatele, kterým stačí průměrný telefon, jenž zvládne volání, psaní zpráv a sem tam nějakou tu zábavu.